Produktový design se potkává s precizností, technikou a kvalitou. V podobě SB25+ přináší Flot další profesionální vrtačku z řady Plus. Jádro ergonomického uspořádání tvoří centrální ovládací panel, který v sobě združuje výběr provozních parametrů. Zde si můžete zvolit mezi vrtáním a řezáním závitů, plynule nastavit počet otáček a hloubku vrtání a snadno stanovit nulový bod. Silný pohon s předlohou nabízí rozsah 20 až 2000 otáček za minutu. Zachytávání špon a lepší ochrana při vrtání zvyšují bezpečnost vašich zaměstnanců. Nabízíme záruku 36 měsíců. Made in Remscheid, Germany. Arnsflot GmbH, Werkzeugmaschinen.